Dámy a pánové závisláci, dneska se vracíme zpátky k úkolu, který jsme minule tak neurovale přetrhli, protože jaksi, když jsme dokončili úkol od Doubravky a vyčistili jsme to tady od těch parchantů, i když to nebyly zrovna monstra, oni zase na druhou stranu, jak to tak člověk vezme, i lidi dokážou být monstra, ha? No, by the way, my jsme vlastně jednu věc zapomněli, a to, že my jsme nebyli schopní najít ty peníze, které nám Doubravka slíbila za ten splněný úkol, tak jsem trochu pátral, ještě než jsem zapnul nahrávání, a zjistil jsem, že vlastně tady je jedna místnost, která je zamčená a do které my se úplně tak jako nedokážeme dostat, a to je tamhle vzadu. Ale klíček k té zamčené místnosti je právě zde. Takže my si teď dojdeme pro tu odměnu a pak vlítneme s letem na ten jeho problém, který vlastně nastal s Nilfgaardem. No, jako, s čím člověk zachází, tím taky schází, protože Nilfgaard samozřejmě se rozhodl, že má moc důležitý informace, který by neradi se dostali někam pryč, a proto se rozhodli leta zlikvidovat. No, takže ho nahání všude možně a my prostě budeme muset vyřešit to, aby jsme mu na chvilku uklidili čas, aby ten čas mohl využít k tomu, aby se mohl pořádně skovat. A možná to vyřešíme i to tak, aby byl konečně safe. Tak. Dolores. Dolores, v češtině Doubravka, byla tady a tady má skované peníze. Což tam je? Jakaž skřinka? No, vypadla z toho truhličanda, kde bylo 100 florintů, nebo co to bylo? Každopádně, počkej, co to by bylo? Co to vypadlo za prachy? Nebyly to, že jo, ty starý prachy, který to orény, nebo z toho vypadly florény? To je jedno. Každopádně z toho vypadly prachy, který potom vyměníme za jiný. No, zavoláme si Klepnu. Kde tě mám? Klepno! Hej, kde, co se tam tak jako šťouráš v nose, Klepno? V té stáji? Přestaň tady žrát tu trávu a jdem. Tak, Leto, kde máš toho svýho parchanta, který tě takhle zradil? A, vypadá to, že už můžeme konečně zase sprintovat, ne jak v minulém díle, když jsem to musel střihnout, protože z nějakého důvodu jsem nebyl schopný se rozběhnout. No, Leto, co mi povíš o tom parchantovi, za kterým teď jdeme? Nic, žádná informace. Máme společnost. OK, já vám ukážu, jakou máte společnost. Upravíme si tady hezky kven. Co je, Leto? Tak pojď, kurva, kde seš? Nezdržuj. Ty vole, to je hora svalů, ten Leto, to je šílený. Každopádně já měl pocit, že Leto používá díky a ne meče. Leto, vítaj. No, dobře tě vidět, całego i zdrowego. Czyżby? No jasne, jesteśmy w końcu starymi druhami. A ten to kto? Jo, jsem... Do toho nic ti není. Je tvoja sprawa i nie zmieniaj tematu. Tematu? Jakiego tematu? Dopiero co przyszliście. Siadajcie, napijecie się czegoś? Nie piję ze zdrajcami i sprzedawczykami. Hej, uważaj co mówisz, jesteście na moim terenie. Ludzie Arnuta Westera przyjechali do folwarku. Tylko ty wiedziałeś, że tam jestem. Sam mówiłeś, że węszą za tobą od dłuższego czasu. Może cię w końcu wytropili. Z twoją pomocą. Nie jesteście tu nawet 5 minut, a już zdążyliście mnie 2 razy obrazić. Takiej szumowiny jak ty nie da się obrazić. Uważajcie, panowie! Okej! Wiedźmini nie atakują ludzi! Takže až takhle, jo? Až takhle, chlapci. OK. Vypadá to, že budeme muset udělat nějakou práci navíc. Co ty tady do mě řežeš? Kdo ti dovolil, ty vole, Geraltovi? Jau. Kdo ti dovolil Geraltovi ubližovat na jeho těle i duši? Ježišmarja, počkej, tý palici se nedá uhnout. Hajzlíci. Hnusný. Tak pojď, pojď Ludvíku. Dostaneš pojeb.
A máš to za sebou, kamaráde. Leż spokojnie, bo się wykrwawisz. Gadaj, gdzie są ludzie Westera, to dam ci coś na krzepnięcie krwi. Są na północ stąd. W Zalipiu. A, takže je to vidět, že jsi zrádce, Parchante jeden. Ciekawi mnie, ile kosztuje życie starego drucha. Ostatnio kiepsko nam się wiodło. Na dodatek podpadliśmy czarnym. Któregoś dnia zjawił się Wester. Zaproponował połowę nagrody za ciebie i cesarski glejt. Zrozum. Takim jak on się nie odmawia. Rozumiem. Hej! A moje lekarstwo! Widzisz, Ludwik, takich jak ja się nie oszukuje. Jadę do Westera. Jadę z tobą. Okej, okay, takže jedeme dál. Tohle ještě není konec. No co je, Ludvíku? Koukej chcípnout konečně. Květiny, co měl, proč měl u sebe kytky, ten podrazák jeden mrtvej. Pěkně masíko. Tak, co tady máte pěknýho, co bych já mohl využít? Drž hubu. Nikoho to nezajímá. Koukej chcípnout už. Jako na to, že jste banditi, tady máte pěkný hovno. Ještě chvilku hudruj a dorazím tě. Velenský meč. Okej. Okay. Jako, tak. Opravuju se, pár zajímavých věcí tady máte. Ježíš, už zdechni konečně. No, už to bude. Už to bude. Jo, skurvy synové, jo, zaklínači proradný. Neumí držet slovo, ale ty jsi si začal, kamaráde. Co ta mrtvola tady, ty vole, na tom vozu? Zdechni už! A dej mi, co máš v kapse, dýmku, ty vole, ty jsi pěkný chuděs, ty vole. Máš úplný hovno v kapříškách. A já potřebuju pořádný peníz na to, abych mohl tuhletu výpravu, tuhle stezku províst. No nic, leto, jedeme. Jedeme vyřešit další problémos. Arnold Wester to nilfgaardzkie nazwisko. Pochodzi chyba z Metiny, ale zabijał wszędzie od dalekiego południa po góry smocze. Nie słyszałem o nim. Przybierał różne nazwiska. Brendan Wilfe, Apo Saxon, Manfred Śmieszek. Manfred Śmieszek? Dobry dla komedianta. A tym, z którymi się rozprawiał, nie było do śmiechu. Wyrywał im zęby jeden po drugim i nacinał usta od ucha do ucha. Miej oczy otwarte. Myślisz, że naprawdę tu są? Nie wiem, ale jak wspominałem, zrobiłem się bardzo ostrożnym człowiekiem. Tak co jest? Leześ z toho ukolu już? Slez to konie, kurnia, leto! Ładne konie. Muszą być warte więcej niż cała wioska. Co jest w tamtej stodole? Siano. Macie gości? Biegnij po rodziców. Niech zabiorą z domu wszystko, co cenne i uciekajcie stąd. Zrozumiałeś? To dobrze. Daj to matce, a teraz biegnij. Co mu dałeś? Zadośćuczynienie. Zostań tu i cokolwiek się stanie, nie wtrącaj się. Zatkaj uszy. Co do kurwy nędzy? Piorun jaki czy co? Zawrzeć gęby!
Leto z Golety. Dobrze cię widzieć całego i zdrowego. Zabawne. Drugi raz słyszę dziś to kłamstwo. To nie kłamstwo. Za żywego dostanę więcej. Czyli ile? Tyle, że będę mógł kupić rezydencję w Kowirze i do końca życia leżeć brzuchem do góry. Sporo. Nie każdy ma okazję poznać swoją cenę. Większość nie chciałaby jej znać. Co cię właściwie sprowadza? Postanowiłeś ułatwić mi robotę? Przejeżdżałem niedaleko i postanowiłem wreszcie osobiście zobaczyć słynnego Arnuta Westera. Schlebiasz mi. Szkoda, że nie będziemy mieli szansy lepiej się poznać. Wybierasz się dokądś? Nie, po prostu zaraz cię zabiję. Chcesz mnie zabić, a nawet mnie nie znasz. Niedobrze. Będę musiał cię ukarać. Ale nie zabiję cię. Obetnę ci ręce. Obetnę je wam wszystkim. Jednemu po drugim. Kikuty do końca życia będą wam przypominać, że popełniliście błąd. Kurwa! Jebał cię pies! Dwóch zdań z człowiekiem nie zdążyłem zamienić! Sprowokował mnie. Do ciebie nic nie mamy, ale jeden fałszywy ruch. I co? I skończysz jak on. Co ty na to? Idźcie w swoją stronę, ja pójdę w swoją. Mądry wybór. Odciąć mu łeb i wynosimy się z tej dziury. Jej, tak teď nevím, co máme říct, protože řekl, že se do toho nemáme plíst. Na druhou stranu mám pocit, že když mu useknou hlavu, no tak je prostě konec. Co by se mohlo stát, že jo, kdyby si nechal useknout hlavu? Přemýšlím, že bychom mohli vyzkoušet obě dvě možnosti, abyste věděli, jak to dopadne. Nic mu nebudete odčínat. Jeśli potrzebujecie dowodu, weźcie medalion. Bierzemy głowę. Jesteś sam, a nas trzech. Nim zdążyłem tu dobiec, Leto z bełtem w piersi położył sześciu. Jak myślisz, ile mi zajmie zabicie was? Ben, weź medalion. Łeb mógłby zgnić, zanim byśmy go dowieźli. Siadłać konie! Jedziemy! Zangwebarski jad. Coś tu nie gra. Geralt, ciągle tu jesteś. Gdyby nie ja, odcięliby ci głowę. Czyli jednak na coś się przydałeś. Mogłeś mnie wtajemniczyć. Wtedy nie byłoby zabawy. Jo, to by nie była zabawa. Bawi cię to? Nie tak ostro, Geralt. Dopiero co z martwych wstałem. Zangwebarski jad ciągle może cię zabić. Masz odstrutkę? W wiłkach. Zaraz wezmę. I za parę dni będę jak nowy. Po co była ta cała farsa? Mówiłem ci,
że ścigają mnie od Lockmuin. Było ich wielu. Któregoś razu wpadłem w pułapkę i omal nie zginąłem. Wtedy postanowiłem, że trzeba to zakończyć. Raz na zawsze. Dotarłem do bandy Westera i przekupiłem kusznika. Resztę historii znasz. A co, gdyby cię oszukał? Tak jak Ludwik. Musiałem zaryzykować. No i opłaciło się. Wieści, że Leto z Gulety jest zimnym trupem, szybko się rozniosą. A jedyne, co muszę teraz zrobić, to zniknąć. Możesz przeczekać w Kermoren. Z twoimi kolegami ze Szkoły Wilka? Nie, dzięki. To by się źle skończyło. Powiedz im, że ja cię przysyłam. Zrozumieję. Kermoren, mówisz? Czemu nie? Załatwię jeszcze kilka rzeczy i pojadę tam. Pomóc ci jakoś? Potrzebujesz czegoś? Nie, dzięki. Dam sobie radę. W takim razie widzimy się w Kermoren. Do zobaczenia. Tak to vypadá, že asi na druhou zkoušku jít nemusíme, protože by to dopadlo úplně stejně. Já jsem teda popravdě vždycky, když mu řekli, že mu useknou hlavu, tak jsem měl takovej strach, že tenhle to zdechne, že jsem radši je pobil. Tohle bylo poprvé, co jsem doopravdy zkusil... Drž hubu. To, že ti tady beru věci, neznamená, že na mě můžeš mluvit, Selko. No, každopádně pokaždý, když jsem tenhle úkol plnil, tak jsem pobil ty hajzlíky, protože chtěli zabít Leta a to jsem nemohl dopustit. A vypadá to, že když vlastně člověk bude pokračovat dál v tom, co měl Leto naplánovaný, tak to dopadne úplně stejně, akorát, že vlastně se stane vlastně mrtvým, že jo. Když jsem to dělal minule, tak se byl na chvilku skovat na Kermoren a pak očekalo znova nějaký ten útěk, anebo jestli by zůstal na Kermoren pořád, nevím. Každopádně druhý pokus se konat nebude, protože tenhle ten pokus byl více než uspokojující. Vesměs vlastně to dopadne úplně stejně, takže... O co go? No, my teď momentálně musíme... My teď momentálně musíme Doubravce říct, že... Kde je ta Doubravka tady? Že úkol jsme splnili. Co s mojím domem? Čisto! Safe! Jest už bezpečně. Děkuji. To wiele dla mě znaczy. A czy znalazłeś może moją skrzynkę z oszczędnościami? Znalazłem. To bardzo hojna nagroda. Zasłużyłeś na nią. Na mnie już pora. Niech cię bogi prowadzą. Jediný, co mi přijde divný, já mám pocit, že u tohohle úkolu já najdu, že bych měl najít jakoby zazděnýho nějakýho chlápka, mám pocit, že bych tam měl najít, ale já si to už nepamatuju přesně, jak to je, takže old jsem ho nenašel, no, co se dá dělat. Každopádně my si teda ještě než budeme končit, tak si dáme ještě jeden vedlejší úkol a to bychom si mohli dát. To bychom si mohli dát toho Neylena. Já nevím, jestli to stihneme. A nebo závody na Vranohradu. Možná, hele, dáme závody. Dáme závody, až z toho získáme nějaký bakšiš. Jo. Každopádně k těmhle těm rvačkám, co tady probíhá, se určitě ještě dostaneme. To bude jedna z mých oblíbených činností, rozmlátit někomu ksicht, ty vole, v aréně. To bude sranda. Ticho. Já nevím, proč na mě všichni mluvěj. Kdo vám dovolil, ty vole, promluvit na nejlepšího zaklínače všech dob Geralta? Kdo vám to dovolil? Že si můžete otevírat zobák. Tak, my teď vyrazíme na ten závod. A doufám, že všechny ty závody vyhrajeme na poprvý, protože
lepší kůň než klepná prostě neexistuje. Takže není důvod, proč bychom nemohli vyhrát všechny závody. Můžeme pogadať? Můžeme, ale krótko i do rzeczy, bo mleć jęzorem po próżnicy nie lubię. Wołają mnie Radko, urządzam tu we Wrońcach konne wyścigi. Pewno słyszałeś. Chcesz się sprawdzić? To powiedz. Nie chcesz, to zjeżdżaj. Samozřejmě, że chcę, nie? Piszę się na to. Nic pisać nie trzeba. Po prostu przyjdź po zmierzchu i przynieś złota na zakłady. A ty już się Soumrak. No, jesteś wreszcie. Zasady są proste. Wybierasz se, przeciw komu chcesz stawać. Zakładacie się. Potem jedziecie do Konarów i nazad. Kto pierwszy, ten lepszy. A kto drugi, ten pizda. Jasne? To z kim chcesz się ścigać? Z Maćkiem Jąkałą? A kto drugi, ten pizda? Żelazną Życią czy Czarnym Bogdanem? Wezmę to po porządzie. Jasně, že plná částka. Ty vole, nepůjdem tady nějak zevlit s penězma. Není třeba šetřit. Gram Ech, kurva. No to ustalmy stawki zakładów. I dalej, jazda. Na koń. Tak, jedem. Dalej, Podka, dalej. Jo, jo, jeď, dělej Podka, jeď! Přece nás nemůže porazit takovejhle hnidák. Jo, je to... Jak to, že ho ty barely nesejmuli? Co to je za podvody? Já bych s tím měl určitě problémy, jak to tak vidím, kdybych se tím barelům nevyhnul. Každopádně teď musíme na chvilku zpomalit. Ne, nikam nejdeš, kamaráde. Tohle je můj vyhraný závod. A jak mám staminu, tak končíš. První závod vyhraný. Jednoduchý jako facka. Ładnie, ładnie. Widać nie tylko na potworach się znasz, ale i na koniach. To twoje złoto. A jak cię najdzie chęć znowu się pościgać, przyjdź i zagadaj. No jeszcze tutaj mamy dwa zawody. Jeszcze tutaj mamy dwa, kamarade. Ścigasz się czy się nie ścigasz? Samozřejmě, jeden. Piszę się na to. Nic pisać nie trzeba. Po prostu przyjdź po... Mamy prachy, mamy wszystko. Uszanowanie, siwy. To z kim chcesz się ścigać? Železná prdel, OK. Porazíme i železoprdelníka. Skopat železnou žiť. Choď, Hans. Půl życia spędziłem na koniach, drugie půl na kucach. Mnie nie podskoczysz. No to ustawisz taki zapadów. I dalej, jazda. Kamaráde, to ještě uvidíš ty. Že jsi strávil půlku života na koních, to mě vůbec nezajímá, takovýhle věci. Ale jeď, Geralte, krucinál Himmelhergot. Ten rozjezd je nejhorší. To Geraltovi vždycky 100 let trvá, než se rozjede. Ale samozřejmě, jakmile Geralt se dostane do sedla, tak ho nikdo neohrozí. Co děláš, Geralte, kurva, jeď! Nezastavuj u toho mostu, klepno. Tohle to mě fascinuje, jak se klepna bojí všech mostů. Do prdele! Ne. Žádný takový. Žádný předjíždění nebude. Ty vole, takovej boser jsem tam udělal, ty vole. A ještě jsem to vyhrál, protože... Vidač ne tylko na potvorách si znáš, ale i na koně. To tvoje zlato. Klepna je prostě dokonalá. Štígaš je, či se neštígaš? Jo, jdeme. Nezdržujem. Furt ty stejný keci? Szanowanie, siwy. To z kim chcesz się ścigać? Z Maćkiem Jąkałą? Hansem? A ty już tam masz jenom jednego, drż ubu. Tym razem przejadę się z Czarnym Bogdanem. Prawda, przejedziesz się. No to ustalmy stawki zakładów. I dalej, jazda. Na koń! Tak, za ten rozjazd pitomej. Poszli! Pierwszy we
Jo, teď se mi to povedlo rozjet, ty vole, úplně skvěle. Teď jenom nenechat to hňupa, aby mě předjel. Což by nemělo být moc těžký. Uhni, vole, tady se jedou závody, ty vole. Nemůžeš tady překážet. Tak, teď mám plnou staminu. A končíš, kamaráde. Mě už prostě nepředjedeš. Prostě kdo umí, umí. Kdo neumí, brečí. Jo, jo, matka mě nechtěla, proto mě dala k zaklínačům. Ty hovado jedno, drzí. Počkej, já se vrátím a rozbiju ti ten tvůj ksicht, drzej. Hnusnej, prašivej. Ladně, ladně. Výdačně tylko na... To už jsme slyšeli. Tak, vypadá to, že závody máme dokončený. A když už jsme teda u toho... Když už jsme teda u toho, máme tam teda ještě nějaký úkol, který bychom mohli udělat. Hele, lov na čarodějnice. Jo, to je vlastně to, to je hlavní úkol. To mi nechceme, my chceme vedlejší ještě. Jdi za jasnovidcem. Jo. Tohle asi taky momentálně dělat nechci. Možná bychom si někde mohli dát další gvintík, co říkáte? Ale kde? Něco najdu. Tak, vrátili jsme se zpátky do vesnice, ve které jsme měli ten závod. A myslím si, že zkusíme, jestli si s náma nezahraje pan kovář nějaký ty kartičky. No. Vykonuješ też broń na zamówienie? A czy politycy zabijają luksusowe prostytutki? Pewnie. Tak, pojď mi ukázat, jak se hrajou karty ve Větvicích. Samozřejmě, že za plnou sázku. Máš ochotę na partijkę gwinta? Potřebuju pořádně rozšvejkat nějakýho páprdu, nějakýho tejpka, co má kartu, kterou já budu rozhodně potřebovat. Takže, webku dáme pryč a jedem. Jo, no, vypadá to, že tyhle ty karty dáme asi do pryč. Ty teď potřebovat nebudem. A uvidíme, co se s touhletou partií dá udělat. Naštěstí máme kliku a dostali jsme tady z Tenise. Který nám dal dvě karty, které jsou nám úplně k hovnu. Ježíš Maria. Šmankote. Tohle to nevypadá úplně jako nejlepší partička, no jsem zvědavý, jestli vůbec budeme schopni tuhle partičku vyhrát. Už vynechal, jo? To je kripl. No nic, no, tak aby jsme vyhráli, tak tam prostě mrskneme ještě jednu kartu. Škoda, že nemáme žádnou kartu, kterou bychom si mohli vrátit zpátky toho Talara. To nás bude trochu možná mrzet. No, asi to zkusíme prostě rošvejkat rovnou ze startu. Prostě na dva dobrý vyhraný kol, na dvě vyhraný kola, to asi zkusíme uhrát. To je pičus, on vytáhne toho z Tenise, že jo? To je kurva jedna. No, moc dobrý karty jsme nedostali, ale tak doufám, že to prostě rošvejkáme tím, že... Že budeme mít prostě ty karty silnější než on. Ale zatím nevypadá, že by se jako chtěl nechat. My máme 6 karet, on jich má 9. A tohle nám nevadí, protože my si můžeme tyhle ty počasí si můžeme sami zrušit. Takže tohle se jako úplně zatím nebojíme. No to jsem zvědavý, jak tohle dopadne. Já mám pocit, že tohle nemůže dopadnout jinak než špatně. Protože máme 3 karty a on jich má 6.
Ale můžeme samozřejmě ještě zrušit to počasí, no, ale záleží na tom, jestli ho nebude mít ještě jedno. To by pak nebylo úplně milý. Ty kráso, no. Tak a teď zrušíme to počasí a buď to dáme, anebo jsme v hajzlu. Jenomže když zrušíme počasí, tak vlastně jim taky vrátíme body, že jo? A to máš 7 bodů, plus 5, to máš 13, plus 4, to máš 17, takže jemu přibude 17 bodů a nám přibude 5, 10, 15, že jo? Takže i tak to bude jako docela sranda, no? Jako máme 44, on má 31. Nejsem si jistý, jestli to nemám náhodou nechat takhle, protože jemu potom body přidám, když tohle to zruším. Ale zkusíme to nechat tak, jak to je, a uvidíme, jak to dopadne. Ty vole, ještě, že jsem to udělal. Ještě, že jsem to nezrušil. Protože kdybych to zrušil, to počasí, tak jsem v hajzlu. Každopádně jsem chytrý, inteligentní, mladý chlap, takže si dokážu v těchto situacích poradit. No, každopádně dámy a pánové, myslím si, že dnešní vedlejší úkoly byly docela zajímavý. Dostali jsme ježibabu Vařenu, i když zatím nevíme, kdo to je. Takže zapneme webajznu a jdeme se rozloučit, protože tenhle ten díl máme hotov. Dámy a pánové, jsem rád, že jste se dívali na další díl o známém Geraltovi z Rivie, neblahému řezníkovi z Blavikenu, i když tohleto označení nemá rád. Takže věřte, že každý z vás má svoji cenu, má oblíbená hláška, a hej rob závisláci a bye bye.